Ale ještě teda předtím, než dáme dnešní poslední hru, tak si ještě tady teda zadáme ty kódy, které jsem vám sliboval. Čo se děje, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme další video z Robloxu a dneska tu máme další video z minihry, která nese název Arsenal, což už jste ale určitě mnozí z vás dávno poznali. A jo, máme tady zase po nějaké delší době video z Arsenalu, jelikož Arsenal si myslím, že je už tady taková klasika v Robloxu a vzhledem se, že určitě každý z vás tu minimálně jednou hrál, nebo jste o této hře alespoň slyšeli. Pokud byste náhodou nevěděli, co to je, tak je to řekněme taková střílečka a funguje to dosti na jednoduché bázi. Máte tady víc módů, s tím, že se každý mod liší. V jednoduchosti tu prostě po sobě střílíte a jakmile někoho zabijete, tak se vám jakoby přičte skóre a změní se vám zbraň. Ten, kdo bude mít na konci nejvíc skóre, tak vyhrává. Takže to jenom tak ve zkratce, kdyby náhodou někdo nevěděl, o co tu jde, ale myslím, že stejně už tuto hru všichni znáte. Takže jo, dneska si tu zahraju Arsenal, doufám, že mi to půjde. A samozřejmě si taky dneska ukážeme nějaké kódy tady do Arsenalu, takže na to si určitě počkejte. Těch kódů je tady fakt hodně, nevím, který jsem zadával, který ne, takže opět zadám úplně všechny. Kdyby náhodou někdo neviděl moje předchozí videa z Arsenalu, tak se na něk určitě můžete podívat. Teda nebudu dál okecávat, pojďme teda rovnou na to a uvidíme, jak mi to teda dneska půjde. Snad to nebude úplná katastrofa. Tak, začínáme tady s Augem, to je nice, jelikož Aug mám celkem dost rád. Tak, já jsem se fakt před tady tím s tím videem vůbec nerozehrával, takže doufám, fakt doufám, že to nebude úplná katastrofa, tak si myslím, že to bude. Takže když tak mi to začátku možná trošičku nepůjde, ale doufám, že se do toho co nejdřív dostanu, takže možná, že ta první hra bude taková rozehřívací, řekněme, protože už tady nějakou dobu probíhala, takže už to asi úplně nevyhraju, ale jo, spíš tady to on se bude takový na rozehřátí. A zase mi tady to padla moje velice oblíbená zbraň, tu zbraň fakt mám velice rád, naštěstí jsem se jí zbavil, dal to ironie, když tak kdyby někdo náhodou nechápal a tak máme laser, jo, zase mi tady někdo instantně zabil, jo, nevím no, asi jsem si vybral nějaký server, na kterým jsou jací si moc dobří lidi, ale to se mi nelíbí, jak moc často tady chcípám, ty krásou, tak ten král jakýsi namakanej, ale naštěstí jsem ho dal. Odkud přijdou? Odkud by mohli přijít tady? Wow, tak to ani fakt nevím, co tady tato zbraň dělá, já jsem totiž vystřelil, vůbec nic to neudělalo. No, jak říkám, tady tato hra fakt byla taková více rozehřívací, řekněme, takže uvidíme, jak mi to půjde teďka. Snad to bude trošičku lepší. Tak, jakou mapu dáme? Dusto, Storm určitě ne, Aircraft možná, ale já spíš mám na to Hillside. Pro mě nejlepší určitě pistole a tady to je jedno, protože stejně tam budou dva týmy, jestli to vyhraje Hillside. Pojď, Dustorm ne, prosím, že ne Dustorm, já fakt Dustorm nemám vůbec rád. Je ta mapa vůbec nesedla, tak dobrý, ještě si to máme Hillside. Tím jsem v pohodě s tím, že tady jsou jenom Railguny, teda úplně v pohodě nejsem, to nejsem úplně fanoušek, ale dobře, bude to aspoň trošičku něco zajímavého, trošičku zase něco odlišného, ale ježiš, jo, tady to si zbraně fakt tak nesnáším, co to je. Prostě doslova jsem tam dvakrát trefil to týpka. Kámo, ježišmarja, tak tady to bude katastrofa. Bude mi to chvilku trvat, než se rozehřeju, když zase pořádně nažhavím svoje hráčské skilly, samozřejmě. Tak, a máš na třetí pokus, to nikdo neviděl. Kámo, kde tady všichni tak dává, to je si dobří, ne? Ale už to není zase tak špatný. Dobrý, tak to nikdo neviděl. Cože? To jsem neviděl. Tá, teď se vám dál vychcípáci, no jo. No jo, já vám dám. No dobrý, teďka mi to zase oplatili. Mám takový, no to na té Railgunně nejde úplně vidět, ale mám takový galaktický skin, nebo něco takovýho. Nebo možná noční obloha to je. Nice. Máme tady první dnešní win. To není úplně špatný, tak na začátek. Uvidím, jak mi to půjde dále. Snad to bude jenom lepší a lepší, no. Snad to bude jenom lepší a lepší, doufejme. Midtown, rozhodně Midtown. Tady asi klasický kompetitiv a to, tyjo, prosím, to není Dustorm. Ježíš, on to je Dustorm, no to mě pojel. Ježíš, moje zase velice oblíbená zbraň, protože já samozřejmě mám velice rád zbraně, kteří střílí po jednom náboji a dobře, toto ani nevím, jak jsem dal, ale toto zase třeba nechápu, jak jsem nemohl trefit, ale dobrá. Dobře, toto už je fakt trápný, dobrý, děkuji. Děkuji, že jsi mi ušetřila trápení, hro. To já fakt vůbec nevím, kam se třeba tady chodí a takhle. Takže já fakt vůbec nevím, kde mám čekat útoky. Já vím, možná to zní jako výmluva, ale jako fakt tady v tomhle mapě ještě nejsem vůbec zkušený a mám tady určitě ještě mnoho prostoru na zlepšení, no.
Třetí místo prozatím, to není úplně tak špatné. Dobrý, no, tak tady jsou proti mě asi tři, tak to nevím, jak to dám. Dobrý. Ježíš, 17 mu zůstane. To je smůla. Tak, dobrý, díky za assist. Koši, to zase nikdo neviděl. Kámo, jak já to nestáším tady ten z ty zbraně, ty střídu po jednom, to je hrozný. No, druhý místo zatím, not great, not tady byl bych řekl. Tak, teď jsem někdo hodně myslel, že mě překvapí, ale nevyšlo mu to, ale... Tomu z tomu týpkovi to teda vyšlo, no, dobře. Ježíš, mi zase zůstane 5 životů, to je... Tak, ten tady dostal pěkně vyrektíno. No jo. Druhé místo, hele, to není zas tak špatný. To není zas tak špatný. Takže, hele, já bych změnil server. Takže já bych teda teďka změnil server a dal bych teda dnešní poslední hru. Tak jo, jsem teda na nějakým jinakším random serveru, ale ještě teda předtím, než dáme dnešní poslední hru, tak si ještě tady teda zadáme ty kódy, které jsem vám sliboval. Takže nebudu to asi nějak dlouho komentovat, prostě sem naházím ty kódy a když tak vám je mrsknu i dolů do komentářů nebo do popisku videa, takže tam si když tak můžete taky obsat, pokud na to teda nezapomenu, jo, kdybych na to náhodou zapomněl, tak mi to napište do komentářů, jo, stává se, znáte mě, ale snad na to nezapomenu, snad vám to tam dám, když tak to tam potom dopíšu. A první kód teda vypadá takhle, další takhle, další takhle, další takhle. Další takhle. No, i když mi to teda u nějaký kódu psalo, že nefungujou, tak měly by teda být normálně funkční, akorát já se mi myslím, že už zadával, takže mi schválně do komentářů napište, jestli vám teda všechny ty kódy fungovaly, nebo jestli už třeba nějaký jsou nefunkční a tak dále. A my jdeme teda na dnešní poslední hru, s tím, že tady to teda bude ještě předposlední, jelikož tady má týpek už 32 kilů, jo, a nevím, jestli mi to vůbec připojí. Možná taky ne. Tak dobře, musel jsem dát reset charakter, nevím, co se zase stalo. Ale jo, týpek už tady má 33 kilů, takže to vyhrál a my díky tomu můžeme tady začít úplně čerstvou naší dnešní závěrečnou hru tady v arzenálu. To mám tady 7000 coinů, to bych tady ještě něco teoreticky mohl otevřít. Možná nějakou charakter case ještě otevřem na konci. Zatím 4 kily, to není úplně špatný, protože všichni tady mají 4 kily, ale teď jsem trošku překvapil týpka, ze zadu nevadí, chce někdo jít nebo nechce, ha, chce, dobrá. Ježíš, ani jeden hit, bída, to nikdo neviděl, kráso, pojďte jich cípáci. Ježíš, dva jsem nahitoval, tak aspoň jeden assist, co? Ani jeden assist, děláš si s nimi srandu, kámo? Vy jste nebyli schopni zabít? Dobrý, ten je dead. Ježíš, mu zůstanou 2 životy. To je smůla toto, to není fakt nic jiného než čirá smůla. Možná nějaké moje neumětelství, to neříkám, ale hlavně smůla. Zatím pořád druhé místo. Kámo, kam jako jdeš? Ježíš Maria, co to je? Já už tak si nezvládám dneska. Ne, ježíš, on to tady je týpek prostě u mého spawnu. Kráso, tady je holka jakási dobrá, no, nebudu kecat, celkem si to tady dává, no. Dobrý, teďka jsem ji trošku dohnal, ale pořád jako na ňu nemám, tam má 30, tam má 24. No, už ji pomalu doháním, kráso, že bych ji dokonce i dohnal. Mám 28 na 31, chybí už akorát někoho zabít Golden Knifem. Ne, tak teď má Golden Knife. No nic, no, povedlo se jí to. Nevadí, ale druhý místo já si myslím, že pěkný. Nebyl to dneska zase tak špatný, jak jsem si myslel, že to bude, jo, protože Arsenal jsem teďka už hodně dlouho nehrál, Arsenal teďka hraju akorát na streamech, ale jo, pokud by se vám podobné videa líbily, tak lidi můžu ten Arsenal natáčet častěji. No a samozřejmě čím častěji ho budu natáčet, tak tím lepší samozřejmě budu, no. Takže jo, pokud byste chtěli další díl, tak určitě nezapomeňte dát like, určitě napište něco zajímavého do komentářů a já vám teda mnohokrát děkuji za sledování. Ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se s vámi loučím, no a se s vámi uvidím zase u nějakého dalšího videa, třeba tady z Arsenálu. Takže zatím, čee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 e